Tony Montana. No, Tony, co? Ježíš, to už tolik hodin. Jo, jdu hned, co tam. Co se děje, Janko? Vole, z párky musíme jít, dneska máme ty hot dogy. Musíme vzít párky na vařit, vole, teď párku to než bude. Vole, co dělám, on už tam má ty párky, co blbnu. Kamo, teď je ráno, ty vole, teď... Ježíš, už tam za chvíli musíme jít, než se všechno navařit, nachystám, vole, pojď. On ti chtěl určitě něco jiného, Janko, neblbuj. Dělej, tady čekaj, lidi, musíme dělat párky, dělej, pojď, nečekej na nic. Takže lidi, konečně je to tady, jsou tady párky Jankovky a dneska u Couples Pool Truck, u Tonyho, vydáváme moje hot dogy. Vidím, že pár lidí tady už přišlo, jsou hladoví a všichni chtějí mít v kuse Janku v párek. Janko, už nekeci a podělat párky, sakra, nemáme jo, čas, podívej se, kolik je tady lidí. Ježišmarja, kde je? To je strašný, ty lidi z toho internetu, oni nebudou nikdy dělat snad, nebo co? Na tohle je úplně jiný video. Co, řekni něco. Další Janku v New Yorku. Tady. Díky. Dobrou chuť. Díky. Pecka. Dobrý. Dobrý to je. Super. A dobrou chuť, Jirko. Děkuju. Jirko, jo? Prosím tě, řek já to střebám hezky, jsem po bimu. Ale máš tady párek jankovky, dva druhý sýru, smaženou cibulku, jarní cibulku a omáčky. Super, díky. Dobrou chuť. Tak, Janko v New Yorku. Jako prosím tě, jestli říkáš žádný stračky, co za párky. To jsou 90%+ masa. Samý maso. A jo, dal tomu šanci. Povězí, kámo. Je to fakt dobrý. Tak dík. Žádný kuřecí separát. Dej tě, Janko. No nejsou vodňanský kuřata. Janko v New Yorku. Děkuju moc. Děkuju moc krát, tady jsou penízky. Děkuju. Děkuju moc. Děkuju. Tak, co to bude? Jeden parek a jedno fakt. Dobře. Hele, ty parky je takovej zájem, že jsme se normálně mohli udělat vlastní food truck. Tony, prodáš mi ten food truck? Kámo, na to nemáš. Tak ne, asi no. Počkej, možná jo, po dnešku, kolik se prodá těch parků? Tak co říkáš na parky? Hele, jsou úplně luxusní. Asi nejlepší, co jsem měl. Jsou to hrozný děla. Tak, dobrou chuť přeju. Prosím, jenom párek. Tak, dobrou chuť přeju. Ale vždycky byl můj sen si zkusit gastroprůmysl. Je to jediný průmysl, který jsem ještě neskoušel. Mnus taky nic nedělal, tohle je gastropor. Já jsem právě doufal, že nebudeš pokračovat. Tak, dobrou chuť přeju. Dík. Je dobrý to, ty vole. Dobrý, a chtěli bychom vzkázat Jankovi, že by měl začít cvičit, že je moc malej na nás. Dobře, on. Myslím si to taky, ty vole, huši. Žere jenom párky, ale jsou dobrý, co? Jo, to jo. Bez párku nejsou gains. Takže se mu nedivíte, že žere jenom párky? Nedivím, ne. Nepomáhá to. Ten Jankův párek je moc velký prostě. On se mi to ani nevejde. That's what she said. Protože Janko má nejlepší párky tři roku daleko. To je tak velké, že ani nevím, kde začít. Kde co číset? Nic mě neuspokojí víc než velký párek. Jankův asi předpokládám. Ne. Každý co? Velký párek mě uspokojí. Aha. Tak
šli do recenze, bude mít Janko radost začít. Tohle první půl hodinu jsme se vůbec nezastavili, pořád tady máme lidi, co prostě čekají na svoje párky. Měli jsme tady první pracovní úraz, jdou tady strašné bomby. Janko, ale musím ti říct, že zatím recenze jenom kladný, všem to chutná. Je to taky strašně. Dokonce některý borci říkají, že to je největší párek, jaký kdy měli. Tvůj párek. To beru jako kompliment. A tamhle jeden říkal, že ho nic neuspokojí tak jako tvůj párek, ale nevím fakt, jak to myslel. A nečeká na mě jako po natáčení. Nevím, dáme ty tři kluci. A jsou tři, Janko. A nemají holky. Ahoj kamarádi, to tak jsem rád, že jste tady dorazili za náma s Jankem ochutnat Jankův hot dog. Tak doufám, že vám chutnalo a že se nevidíme třeba naposledy. Že Janko? Přijde. Když ty hot dogy budou populární, tak totiž tady Tony je bude dělat pravidelně. A pak otevřeme naše vlastní přetraky. Co je hezčího? Co je hezčího než Jankův párek? Co říkáš na ty párky, protože tobě pošlo hodně párků do kamarádi. Hele, já si myslím, že... ano. Já si myslím, že takovýhle párky prostě v obchodě jako nemá šanci koupit, nebo v takové kvalitě, s takovým obsahem masa, jako vůbec, není šance. A Janko to vybavil. Jako, já jsem fakt, furt říkal, že prostě můj párek chceš, prostě to říkám furt. Tak, borci, tady máte Janko v New Yorku, dobrou chuť. Hoši, vy jste si šli přidat. No, je to tak? To vůhle odhlad nejde. Jankovo párku odhlad nejde. Nejde. That's what she said. Je to tak. Co, borci, slyšel jsem, že vám chutnají párky? Jo. Co, jak rozveďte? Dáš nám ještě jeden. Jak, který bys rád? Co to je za otázka? Ty nabízíš nějaký jiný, vole? Ne, tak mám jich ještě hromadu. Mám tam vzadu? Ukážeš nám vzadu? Ten borec, co jsi s ním povídal před chvilkou v té žlutý bundě, no. Teď říkal, že tvůj párek byla první věc, co skutečně naplnila. Hele, nedivím se mu, neslyším to poprvé. Hele kámo, to je to na tom úplně nejhorší, ne? Já tady dělám ty hodogy, mám na to chuť jak svině. A ten první jsem nachystal pro sebe, tak jsem ještě neměl čas do něho kousnout po druhé. Tam leží a má jeden kousanec v sobě. Jak ti chutná? Chutná velice. Je teda fakt, že jsem musel jít docela daleko. A odkud jsi? Bydlím v Brně. Tak to ale myslím v rámci Brna. V rámci Brna relativně daleko. To je hodnocení hot dogu, který si vymyslel vlastně. Janka v New Yorku, to je tvoje práce, ty jsi to vymyslel. Tak snažil jsem se, no. Takže, jak bys to zhodnotil na škále od 1 do 10, co se týče hot dogu? Já si myslím, že to je jasná 11, jako. Jankův párek je prostě Jankův párek. Jinak ty ses na to těšil skoro ty vole 3/4 roku. No, 5 měsíců a 14 dní to trvalo, cca. Když jsme to dohoukali, no, ale jsme tady, děláme párky, lidi přišli, tak je to dobrý, ne? No Janku, kedy přijdeš k nám na saláž, mama se už pýtá, ovečky treba podojit, borovičku popít. Kámo, vezmem Pítra, budu si týždeň tam sám. Dobre, píšem si do diára. Dobre, poviem otcovi, jo? Daj chladit palenku. Dám. Áno. A no, nie, dobre. Potom na iné média, hej. Máme tady Jankovo bratrance, tak jak ti chutnal párek? Nazdar, Viktor. Paráda, těšil jsem se na to celý rok, protože párky konzumujem od mládí. Tuto Janko ma naučil, že? Párky, základ života, všetko, aby boli gains. A jak už bylo video někdy v marci, to bylo? To bylo pěkně dávno. Mega. Tak no, to mohlo být tak rok klidně. No. Já jsem nečekal, že v Brně potkáme tvýho dalšího bratrance vlastně. Já mám velkou rodinu. Z Pítrovo strany, že jo? Jasně. Hlavně nejlepší, jak hovoril Horse, Swaglift, tam to bude, každý týždeň to tam refreshujem a stále tam vyskakuje, ale žádné parky. Já jsem robil to jisté, víš, takže jakože mezi námi zase tak velký rozdíl není, chápeš. Tak, ale tak včera přátelka ukázala Instagram, keďže ho nemám a hned jsme dojeli. Jistě. Takže vlastně nám přátelka za to vděčíš. Jasné, no. Keby nemá Instagram. Co by jsme byli bez našich přátelek? No? Máš takové přetrhaný vazby s bratránkem, jo? Že ani nevěděl, no, že budeš mít párky. On mě urazil a zmazal jsem já jsem ho minule viděl vo fitku a tam zvedal víc, tak jsem prostě odišel. My normálně doma máme každý svoji kozu, ale jsem to zaměnil, víš? Ovci, ne? No tak to střídáme, aby to bylo fresh. Zmena je život. Jak vám chutnal Janko v New Yorku? Já jsem si pochutnala, tak potřeba jsem trošku doplnit tady do bříška. Gejny taky do fitka, jo? Okay. Jo, chodíme. Máme multisportky, tak. Jak ti chutná Janko v New Yorku? Janko v New Yorku je výborný. Z toho parku cítím hodně masa, jako hodně mi chutná. Tak hoši, jak vám chutnají Jankovky? Moc dobrý to je. Paráda. Určitě nedal vám tam žádný stračky, Janko? Pali jste se, co to je v tom? To macaty, je to super. Kuň, ne, nějaký. Koní. Lepší jsem nejedl asi.
Ale já taky ne. Co se týče hot dogu, tak jste mi tady jeden také připravili, jo? Tak to jste hodný. Dej si. Tak jdeme na první bar. Takhle nějak si dává Jankův párek jeho stará. Tak jeden tvůj, jeden. A dvě balení, dej si popisovat. Tak jo, tak dvě balení. A to. Jako chvíli jsem to hledal, pak jsem viděl obchod s dáčem a tak by to bylo jasný, kde to je. Takže. Tam jsem kupoval dáči. Houby. Skloubila se tady láska parkům autů, když jste dohromady právě na tomhle místě. To je geniální. Tady mám našeho food vlogera. To je žrádlo. Takže ukážeme naše žrádlo. My ho jdeme teprve točit, tohle ještě prosím. Tohle je ano, přesně tak, to jsou vaše. Takže, dva Jankové v New Yorku. Tak, budou chodit. Díky moc. A vole druhý. Díky. Děkuji moc. Ale já jsem na tebe vezmu číslo. Ty jsi nějak pohejtil, tak si tě jako najdu, jo? Dobře. Ale budu mluvit upřímně, tak doufám, že to máš dobrý. Upřímnost je důležitá. Ano. Hele, vidím, že jsi koupil nějaký Jankovky domů, jo? Jíš často párky? Hej, jim, dneska jsem měl k obědu balíček a čekal jsem nějaký pořádný. Ty stezka už nejsou ono. Potřeboval jsem, aby to konečně začalo růst, tak jsem si koupil párky, abych nemusel cvičit a teď doufám, že to prostě jenom z párku. Tak jak vám chutná Jankov v New Yorku? Určitě, já myslím, že to je párk, jako který jen tak nikde neprodávají, rozhodně. Originální párek, co se době konzumuje, ale je výtečný. Každopádně je to fitness approved, vyjedete rovnou z fitka, že jo? Takže jste šli úplně gejny. Musíme to pořád nakrmit po tom fitku. Dobrý, máš to tam. Jsem vyrazil mezi lidi, se jich zeptat, jestli jim chutná. Kdyby mi to nechutnalo, tak můžu rovnou napumpovat. Chápeš? Jak se podívejte, jak geniálně je tohleto místo. Tam jsem si byl koupit svoji dáči. Tam mi ho servisujou. Tady je všechno, co potřebuješ. Párky a dáče. Tvoje láska ke kvalitním vozům se skloubila k tvojí lásce s jídlem. Jo, přesně tak. Janko, co se tady teďka stalo? Ale právě jsem podepsal tuhle tu podložku pod hotdog. Jo. Kam si udáš, spálně? Jasně, budu jí spát, takže ona bude se mnou všude. Na posteli nebo přímo jako pod poštářem. Ty jsi přišel podepsat tácek od párku. Přesně tak, ale bude se mnou všude, chodit do práce, z práce. A co děláš? Já dělám bance. Tam předtím, někde se tam přijde schvalovat hypotéku a tam vedle něho sedí ta tačka. Janko, pojď sem. Pojď sem, musím mě na videích hodně divných lidí, ale takovýhle nemůžeme to dělat. To je v pohodě, co děláš? To je v pohodě, to mám rád. Budeš chodit do práce a spát, slyšel jsi to? Mě byl sympatický. Janko, podepsal bys mi ten pásek můj. Určitě. Děkuju. Dobrý je, že ten podpis na pásku ti vždycky připomene chuť těch párků, víš? Jo? Že si uložíš ten věm. A teďka odejde ona. Ty vole, on fakt umí psát? Se sázeli ve fitku. Ve fitku jsme se sázeli. To si neuvěří. Tak co, jak ti chutná? Hele, výborný párek, fakt jako tyho lepší hot dog jsem snad neměl. Měl někdo lepší párek v životě? V životě ne. Jako, myslím si, že si ještě koupím další. No vidíte, si doma. Vidíš to? Rozhodně, jako fakt. Jankův párek je v Brně hodně populární, víš? To jako... I když nebyly Jankovky. To tak bylo vždycky, už roky. Ponesme chvilku pauzu. Víte, vole, už tady dva hodiny vařím párky, tak jsem v životě nevařil tak dlouho. Ty v životě nemakal dvě hodiny v puse? Ne, to jsem taky nikdy nedělal. Můžeš si s Hansem podat ruku? Ty stěžuješ zase. Tady furt machám. No tak ale to je v pořádku. Pokračujem, dělej, pojď. Na co čekáš? Je tady asi normální, nebo já nevím. Tak, dobrou chuť. Ale že to trvalo. Tak na kvalitu se čeká, ne? Tak, třetí. Jestli řekneš, že ti to nechutná, tak ze starý známosti už ti nikdy žádný párek do huby nepřistane. Je to dobrý. Je to dobrý, ty jako expert na Ameriku. Já myslím, že super. Tři kousky sebou, jo? Velký hlad? Jo, je to potřeba. Nebo jsi měl chuť jenom na ty Jankovo párky? Já mám chuť a kamaráta, kamoška. Kamoš je můj hlad. Tony, jak dlouho máš tady ten food truck? No hele, tady v Lišti jsme teďka druhým rokem a něco a kousek. Takže... A předtím jste byli kde? Předtím jsme jezdili tak nějak po Brně, každý den někde jinde.
ale zjistili jsme, že prostě stálý místo a stálý zákazník je nejdůležitější. No, a na co jsi dělal předtím, jak jsi s tomu vlastně dostal, jako že chceš mít svůj food truck? Hele, já vždycky uměl vařit, nebo aspoň jsem si to myslel, a vždycky mě bavilo řídit. A tak jsi to spojil. Tak jsme to spojili dohromady. A taky mohl jenom žrát za jízdy, víš? Jo, tak to by dělala většina lidí právě, ne? A pak tady žena moje tak přišla s nápadem, že bychom mohli koupit auto. No a našla ho, takže jsme ho koupili, 2 roky jsme ho předělávali a... 2 roky? 2 roky, no. Fů. 2 roky jsme to dělali vlastníma rukama vlastně, no. Své pomoci, jako, tak. Tohle všechno, co vidím, jste dělali vy? Přesně tak. To je dobrý. Tady vlastně nebylo vůbec nic. Jediný, co je původní, tak je... To byla prostě normálně, jako normálně dodávka. Jo, přesně tak. Jediný, co je původní, tak je to okno, protože tady pán dělal langoše před námi. Takže jsme to tady po langoších vysvětili a děláme... A už takový studie, jak langoše neděláte? Ne. To... Nemáte zapotřebí? Ne, vůbec. Máme rád jídlo. Ale to je fakt borec, má to tady vynikající. A tohle to celý byl vlastně jeho nápad. On nám napsal o těch hotdogách, my jsme měli jenom párky, takže určitě se sem stavte, i když tady zrovna nebudou jankovky a jenom si jde něco dobrýho. To je ten for, že on napsal, i když jsme neměli ani ty párky. Právě, my jsme ještě neměli nic, že? On už měl celý... trak. Tak, jak ti chutná Janko v New Yorku? No je to výborný, je úplně narvaný, nařáchlej. Tam omáčka výborná, výborný párek. Super. Je to první jídlo, co dneska jim a výborný, udělal jsem si hlad na to. No. Co jsi to pořídil? Ale párky jenom. Jak jenom? To jsou velmi exkluzivní párky. No tak to proto jsme tady. Ale nechtěli jsme hot dog, nemáme chuť, ale párky si uděláme. Jo, ale jsou fakt výborný. Dělali šupy z žebírková, je to 90% masa hovězího, jsou to hovězí párky. Jsou fakt výborný. Tak super. Ať vám chutná, pánové. Děkujeme. Výborný. Jak byste to zhodnotili od jedničky do desíti? 10. 10, jo? Ty vole. 9,7. Výborný to je. Takže 0,3 bodů za to čekání asi, ne? Jo, čekal jsem celých 5 sekund, no to trvalo. Ať jsi nevšiml, že máš hotový, jo? To si víc lidí nevšimlo, že už má Janku párek v hubě. Nestihli to ani napočítat. Dobrý den, já jsem Janko a dneska vás budu obsluhovat. Co si dáte? Dneska si dám teda toho Janka. To je ale náhodička. Janka v New Yorku, je to tam. Tolik lidí jako dneska, hoši. Janka v hubě ještě nemělo. Nazdar, Janko. Čau. Slyšel jsem, že je to 90% masa. Je 90% masa, no. Já jim jenom 95. 10% je moje láska. Ne? Dobře. Ty máš fakt 4? Jo. Ty vole. Láska prochází žaludkem i k youtuberům. Tak teda, tady máš. Díky. Ať to roste. Říkal, že chce dávat dietu a teďka si vzal. Počkej, ať to roste, to my musíme říct tobě, ať to roste. No, to je pravda. Takže další Janko v New Yorku. Já jsem byl tolikrát v New Yorku dneska. Tak, dobrou chuť. Tak jo, děkuju pěkně. Doufám, že to bude chálky jak... Bude díky, Janko. Jak blázen. Dobrou chuť. Děkuji pěkně. To se ani nenarvu. Já se bojím, že se mi to celý rozpadne. Jo, no. Ale to je všechno jako Janko. Je to velký, čekáš, že se ti to hnedka rozpadne. To je už jiný levný vaření než od Bendra, co? Je kvalitní. Je to úžasný. Tak to je super. Lepší jako od Polonáka. Takže je luxusní. Luxus. Jo, no. Tak jak vám chutná Janko v New Yorku? Je výbornej. Vynikající? Líbovej. Je to takové jídlo do společnosti, že? Ano. Tamhle si Janko kupoval dáči, jo? Jo. Tak proto jsme tady, aha, už to chápu. Co by to nevymyslíš, to je jenom sám život. To je jenom v Brně tohle. Dáči a hotdogy. Naši mají taky dáči, Dastra. Tak, další Janko v New Yorku, dvakrát. Dobrou chuť. To dobrý? Výborný. Janko, prý dobrý. Já? Je to výborný. Já vše Send him guys. Čau Janko, prosím tě jeden párek. Tady máš. Díkec.
Ty máš drive-thru tady? Jsem to, já jsem mu zapomněl říct o peníze. Ty máš drive-thru? Počkej, hej, halo! Hej, halo, vejte! Vůbec jde to, vůbec! Tony, ty máš drive-thru? Ale já tady mám, já tady mám kámoše, on má rem tamhle zaparkovaný. Domčo, zkusíš sem přijet pro párek do okýnka. Tak, dobrou chod. Děkuju. Je super, že je celý hovězí a když ho ještě naložíš tou americkou výzdobou, tak to chutná tak, jak má. Pokud vám nevadí, že když to budete jíst, tak všude kolem bude bordel, tak to stojí za to. Super, děkujeme. A nemáš za co. A zdarec hladovci. Takže já bych vám chtěl všem poděkovat za sebe a za Pavlise. Předem si měl hrozně moc práce, všem, co přišli a tím, co ještě teprve přijdou. Protože ty parky, co tady zbyly, se tady pořád prodávají. Je to tady Couples Food Truck. Je to tak? Můžu přijít. Dokud jsou parky, bude Janko v New Yorku. Něco nám tady zbylo, není toho úplně moc, ale něco tady ještě máme, takže dokud budou takže parky... Takže nečekejte ty, tak budou příští týden ještě a pak už ne, takže do dřív přijde. Já už tady teda nebudu, občas jsem se jim třeba najídlo, ale Tony tady bude, Jankovky tady budou, můžou si koupit přes tady ty parky a i celý hot dog. Tony, strašně moc si děkujeme za skvělou práci, jste takhle perfektně vymyslel. Já chci poděkovat Pavlisovi, že si s tím dal tu práci, pojď. Hele, přivíz to sem prostě bylo fakt náročný. Obstarat to, objednat to, ušupit ho, početu to všechno, jo, jo. Přesně tak. Bylo to náročný. Není to jenom o tom podat někomu hot dog, že? Ale tím to většinou končí. Není to jenom o tom dát někomu do huby svůj párek, Janko. Přesně, přece bych řekl ta nejjednodušší a nejpříjemnější část. Tak díky, Stony. Janko, možná bych chtěl i zaměstnat, člověče, byl jsi šikovný. Děkuju. Hele, dejte like, odběr, zvoneček a fakt dejte ten odběr, protože tohle si myslím je nejoriginálnější merch, co kdy kdo měl. A nevím o tom, že by někdo měl něco originálnějšího. A vidíme se u příštího videa. Mějte se hezky. Čau. Oši, máte ještě nějaký parky? No nemáme, už došli. Děláte sranu, ne? Je, jdu pryč. Ale co? Nemáme. Já neodejdu odsud prostě bez parku. Jak se to zabírá? Janko, tak si ho vem dozadu a dej mu párek. Já jsem pro. Tak já bylo píče, no. Tak jo, no. Jak to vyřešíme, hele. Tak Janko. Jo. Byl jsi šikovnej. Vydělali jsme dneska nějaký prachy. Víš co? Jsi šikovnej. Zase se stav. Tak ahoj. Čau. Kolik ti dal? Kilo. Ti dal jenom kilo, jo? Ukáž. Tak to si beru. Janko, čus. Vidíme se příště. Aspoň kilo, no.